šofér nás dovedl, že tady do Rakoví. Starosta na něj dělal taky dobře. Takže si myslím, že už by tady měla být ta Raková. Už jsme tady. Jo, tady má nějaký kulturák nové. Je navigaci. Já když se půjdu první, Franto, aby jsme to zvětšili. Se smučil. Rakovská hospoda, ty vole, okej, hele. Máme už jenom zatáčí tady. Oni mají muziku. Tady pána přejedem. Takže všichni jste z Rakoví, jo? Všichni jste z Rakoví. Jo, nemůžeme tady mluvit. Dobře, že jsme. Možná ty tašky máme. O tom vůbec nepochybuji. Andrejka, máme si jenom. Zdravíme Rakováky. Pan starosta. Zdravíme Rakováky. Jo, starosta. Vítám vás, Rakové. Tak jak? No dobrý. Připravený jste nás? Ok. Teď vidíte, teď vidíte. Tak tohle jsem se nevypálil.